Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Koledová, lovce, lovkyně, hráče a hráčky u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobot. No, my jsme právě na mapě Leighton Lakes, to nás dneska čeká, no trošku zalovíme. Jedna věc, mrknem se na to, kde jste, budeme pokračovat v naší soutěži, mrknem se na to, kde jste měli vlastně fotit tu věž v té minulé části soutěže a dneska si ukážeme i nové místo, které budete muset nafotit tak, abyste prošli i druhým kolem naší fotografické soutěže. Takže hele, na to se podíváme. To místo, které jste měli fotit v té minulé epizodě bylo tady na Leightonu, to nový místo bude na Hirschfeldenu. Ale než se do toho pustíme, tak to teda jako čubrním, kolik je tady těch vapiťáků. Tady máme 349 max, toto je 267, to je sušinka. Tady byl pak ještě jeden, to je sušinka, tyjo, taky sušinka, a tady jsou dva, kteří mají 200, no tak tady je jasnej, tady tento role. Ne, tady ještě byl vlevo, tady tento na 200 metrů, takže vytahujem Canninga. Možná se trošku ještě přiblížíme, no vítr nám jde dobře, tak není vůbec kam spěchat. Stejně trefíme jenom jednoho a zbytek se jako rozuteče. Možná, kdyby jsme měli štěstí, tak by se mě podařilo dát k robotu v double a pak by jsme teda mohli střelit ty dva. Já se mrknu tady dole. No je jich tady jak hrom teda, to jsem ještě neviděl. My jsme vlastně tady v této části mapy, severní pohoří a tady u toho jezera nádherní ti. Vapiťáci, 199 metrů, tak to je ono, to přesně chceme, nechci tady moc spadnout, takže opatrně. Jak jsme na tom, 192, hele, toho dáme takhle, nebudem se s ním vůbec jako žinýrovat, já se bojím totiž, že jak se budu přibližovat, tak spadnu. Nerad bych jako tady sebou teda žuchl dolů, protože to by mě mohl samozřejmě stát život. Tak, tady ještě skočíme dolů. No, možná ještě se člověče trošičku přiblížím, možná jo, jak jsou teďka. 186. Co tady je? No, tady teda nic, jako jo. Takhle, to ještě tady vykočíruju, tak. To je ono. Jak jsme na tom, kluci jsou úplně v klidu, 183 metrů, takže já jsem se tady takhle ty brďo proháněl, jenom abych získal 10 metrů, ale v pohodě. Ale tady jsem se dlouho jsem se vracel zpátky. No a co tady dál? Hele, tady s těma to ani nehlo. Tak co tady, my tady máme dva určitě střelený, takže to je fajn. A tady s těma to dive se vůbec ani nehlo. Tady nám běží co? Tak ty jdeš, kamaráde, ty jdeš. A je tam. V pohodě. Tady je další. Počkej, tady tento už je na 300 metrů, takže nebudeme jandit. No jasně, ten je už na trefení na 300 metrů. A přebijeme ještě flintu, páč to. Tady to vypadá, že ještě budeme dost střílet. Tak, no tady střílíme jenom jednoho, že jo? Oni... Co tady jde? To je dvojkovej. Tady tento. Další. A to by stačilo, ne? Já si myslím, že tam máme další trefený. A varianta ještě je, že když se posunu teďka nahoru, jo, tak bych tady mohl vidět ještě dva vapiťáky, což byly tady ti úplně vpravo, jak jsme je viděli. Já si myslím, že s nima to ani nehlo. No, to jsem si myslel špatně, jo. Tak ti už jsou odběhli. Mhm. Tady byli takový pěkní. Nevadí.
No, my jsme tady pro ty naše střeliny, ještě jsme je ani nevyzvedli a dívej se, co tady je na druhé straně. Nádherný štverkovej, takže pojďme přebít. A dáme si ho na 150, si nastřelím, dáme nástřel. To bude lepší, čověče. Tak, grafiku, pacha, bacha. Kolik ho máme tady toho? No, 200 metrů, takže to je ono, 150. Nástřel jak dělanej. Zvedni hlavu. No, tady dlouho jsem se vracel. To nevadí, pojďme na to. Pojďme na to, Rafiku, já přebiju flintu a tady musíme mít nějaký první úlovky, což budou ti první vapiťáci, co jsme je tady chytli. Tak, tady vidím jednoho vzdáleného, jak jsme na tom, no, tady za chvíli už to bude. Tak, co tady je? Tady ještě něco? Už myslím si, že ne. Tak, pojď, Rafe, stopa. Čumchej. Tak, já nevím, kam oni tady všichni utekli, no. Ty jsi tady chytl něco, tak kam? Kde to máme, kde ho máme, kamaráde? To je tady ten dole? Na té zemi? Myslíš, že to je ten? Pojďme se na to podívat. Jo, ale pěkný zlaťák, pěkný, čověče, tak nakonec se vydařil. Kolik má? 296, 40. Trojkový, ale vyšel z něho pěkný zlaťák, jasný. Takže berem. Tady bychom měli mít dva, jednoho máme tady dole, ale to bude taková sušinka, už jenom podle mě stříbrnej, snad bude stříbrnej, ty bláho. Jo, je stříbrnej, dvojka, trivoška na 229 metrů, pěkně střelenej, hledej dalšího, stopa, Rafe, šups. Tak, kde pak ho máme, tady ještě jeden by podle mě měl být někde střelenej, takže... No tady už se s Rafem ženeme za tím štverkovým, takže to by měl jako být úplně tutovej zlaťák. Je to tak, jo, tak kde seš, pojď kámo, pojď. Neotáčej se ke mně zády, ty jsi... Tak, toto jsem zvládl ani nevím jak, takže to máme za sebou a tady pojďme potvrdit trofej, no nádherný zlaťák, ty na 205 metrů. Výborný, nádherný zlaťáček, ale, jo, 319,60, to se počítá. No tady se díváme už na tu věž, kterou jste měli fotit v rámci prvního kola naší soutěže na Discordu, takže je to vlastně stará těžební věž, takhle byla, ale byla docela dobře z dálky vidět, takže úplně ne, že by to bylo nějaký zanděur, hele, tady máme jelence, černovocasí. No a kde jsme na mapě? Jsme tady v této části mapy, severní pohoří, a je konkrétně je to tady ta pamětihodnost, nordenská těžařská základna. Tady dole máme tyto dvě jezera, co jsou tady pod nama, a tady v dálce je ta nordenská těžařská základna. Takže všichni, co jste poslali vaši fotku v rámci Discordu na správné místo, tak samozřejmě automaticky postupujete na dno druhého kola. Můžete samozřejmě i vy, co jste se nedostali, co jste neudělali první kolo, tak budu rád, když se zúčastníte aspoň druhého kola. No a na to tam bude zase speciální kanál, do kterého umístíte, do kterého uložíte vaši druhou fotku. No a my se pojďme podívat na druhý místo, který musíte v rámci naší fotografické soutěže na Discordu kanálu Krobot. Tak pojďme se podívat na to místo, který musíte vyfotit. My jsme na Hirschfeldenu, na další lokaci, kterou musíte vyfotit v rámci naší fotografické soutěže. Hele, je to zase u takovéhoto informačního bodu a myslím si, že kdo jste viděli poslední epizodu, kde jsme střelili pana Klobásu, tak to pro vás nebude vůbec žádný problém. Takže zase je potřeba mít tam tady tu tabulku. Další podmínkou je, aby tam byla tady ta značka. Myslím si, že to je značka Stop. Pojďme se podívat. Hele, Richtig, je to stopka, takže musí tam být tady ta značka, musí tam být klády a musí tam být ty větrné elektrárny. To je celý. Takže uděláme si fotečku.
A myslím si, že není vůbec žádný problém dostat se tady na toto místo. Jak říkám, kdo jste sledovali naši poslední epizodu, kde jsme ulovili diamanta Tance divokýho, tak přesně víte, kde máme lomit. Takže toto je další místo v rámci naší fotosoutěže a jakmile budete mít fotku udělanou, tak ji samozřejmě hnedka umístěte do kanálu soutěž Kolo 2, myslím se to jmenuje, úplně teďka přesně nevím, ale však vy si poradíte. No a my se ještě pojďme pustit do dalšího úkolu v rámci tady Hirschfeldenu, když už se nám to minule tak dařilo, a dáme si tady ty Tresslerovy radioaktivní kanci. Tresslerovy hvězdné lovecké výpravy čelí mnohým náhle zrušeným rezervacím. Zdá se, že se rozšířily svěsti o radioaktivních prasatech, kteří se toulají po rezervaci a kteří byli ozářeni škodlivými v rostlinách procházejícími z černobylského spadu. Co to je za češtin? Maso z lovených prasat samozřejmě není použitelné a bezpečné. Tressler zjistil, že se tato anomálie vyskytuje u jednoho konkrétního stáda prasat a štědře ti zaplatí za to, když je skolíš a navrátíš jeho firmě důvěru. Takže já musím skolit ty radioaktivní prasata. My jsme vlastně tady v této části mapy, úplně nedaleko od toho místa, který vy máte vyfotit v rámci naší lovecké soutěže. A my tady teda musíme najít jako ty prasata, což teda úplně si nejsou jistý, jestli je najdeme. Ukáž. Hele, místa tady není, to není tak velká mapa, takže nevím, spíš jak poznám, že jsou ty prasata radioaktivní, to mě trošku jako dělá vrásky, ale jinak pohoda. No už mám jejich stopu, ty brďo, teď já jsem si říkal, kde najdu, a už je tady stopa těch radioaktivních kanců. Výborný, trošku jsem váhal, jestli jako je nemám hledat třeba v noci, páč jsem si říkal, že radioaktivní, tak to bude svítit, ty brďo, jak vánoční stromeček, ale ne, dobrý, tak zdá se, že máme stopu, to je fajn. A teď je budeme muset teda samozřejmě ještě doběhnout, tak. Kde pak jsme? My jsme tady v tomto, jo. No já jsem zvědavej. Jsem zvědavej, co z toho bude nebo nebude. Rafiku, moc mě tady nešuští. Je tady těch prasat bylo jak hrom. Ne, to je srna. Tady je. Jo, takže tyhle vidle, jo, takhle. Jo, dobrý, tak stopu máme, to je dobrý. Cval, 132 až 186 kilo. A kolik jich bylo, jako těch... Počkej, mám správnou stopu teda. Ne, mám určitě dobrou stopu, jo. Mám určitě dobrou stopu a jdeme tady tím směrem. Varovné volání, tak to jsou oni. Jo, tady jsou, já si říkám, kde jsou do prčic, a oni jsou tady kousek ode mě, jo. Jednoho jsem trefil, ty brďo. Ty bláho, jednoho jsem trefil. Počkej. Tady, pozor. Ty jo, tak teď. Já jsem mu to viděl, on tam měl tu chocholku červenou, ty bláho, tak co? Jo, to je on, radioaktivní, tady má tu chocholku, ne? To je podle mě ten radioaktivní. Já si myslím, že to je on, takže dáme vypreparovat, OK. Tak, peněžní odměna 1100. A kolik jich mám střelit? To je mám všecky postřílet. A tento? Tento taky byl radioaktivní? Asi jo. Hele, tento to dostal dobře. No ale musím dostat i ty další, ty bláho, což bude trošku fuška. Protože tady se vlastně nepíše, kolik ono jich je, že jo?
Protože pozor, mám pocit, že nějací další tam padli za vlast. Pojď sem, Rafe. Pojďme se tady schovat a počkáme, jestli je nedokážeme nějak nalákat. To teda teďka bylo hodně ostrý. Já si tady tak lehnu. Když se schovám tady do tohoto, tak co? Tak nic moc, jako jo. Já mám vábničku na divoké kance na pětce. Prosím tě, Rafe, mohl bys, lehni si. Tak. Už ho vidím, Rafe, tak tady je třetí. A nevím, kde budu hledat jako zbytek tady toho stáda. Ten měl taky takovou červenou chocholku, jo, to je, poznám raz, dva. Jo, dobře. Tak, a kde je ten zbytek, Rafe? Pozor. Tady je, ty brďo. Tak pojď. Tak, tu máme dalšího. Ty jsi byl asi taky ten radioaktivní, ne? Hele, nemazlil jsem se s tebou. Já vím, že jsi to nedostal úplně... A ty jsi ani možná nebyl ten radioaktivní, kamaráde. Já vůbec nevím, kde ty radioaktivní budu ještě hledat, čověče. Kolik jich tam ještě teda má být? Hele, já se vrátím asi zpátky na to místo a uvidím, jestli je tam neuvidím znova ty pacholíky, kterým to bylo směrem. Já si sem dám nácestáček. Tak. Tak to je tady. 200 metrů, no oni tam nebudou určitě, no. Tak to je smůla teda. To je smůla smulovatá, čověče. No musím říct, že vůbec nevím, jak tady mám ty prasata najít, protože já jsem je samozřejmě všechny nevystřílel, stopu jsem jejich ztratil, ale že by se mě tady znovu objevila jako nějaká stopa těch radioaktivních prasat, to ne, čeče, takže to je zvláštní. Nevím, jestli to někdo máte hotový nebo ne, tak když tak napište, ať já se tady zbytečně trápím, že tady jsem jako nějaký trefil. Dvě, tady jedno, to je tři. Jo, tady jsem jedno trefil, ale to nebylo ono. A nevím, kolik těch prasat bylo, kdyby to tam aspoň ukazovalo, jo. Ale já mám vlastně napsáno ulov radioaktivní prasata. No ale jak já už teďka poznám, jo. To vůbec nevím, čověče, tam jsem to asi trošku podcenil. No dobrá, takže jestli někdo máte zkušenost tady s tou misí, tak dejte vědět, napište do komentářů. Já se na to budu muset asi někde podívat. No a to bude teda úplně nezdárně pro dnešek konec. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. No a budu se těšit příště, mějte se fajn. A zatím čau.